Krásný dobrý den, my vás vítáme u rubriky Nazdar. Zdravíme. Jelikož máme poslední týden, tak bohužel musíme si dát takový speciální přídavek tento týden. Ondro, vzhledem k tomu, že začíná za týden škola, tak jsem si připravil takové nechutnosti. Tak já rovnou předám. Předejte. A ještě jsem si říkal, když je to ten speciál, že bychom se prohodili. Že to bude výjimečné. A tak to je krásný. Dobře. Takže, můžeme? Ano. Ondro, představte si, vlasy a nechty rostou i po smrti. Ale jenom zdánlivě. Ve skutečnosti je to optický klam, kdy se jen smrskává kůže. Já jsem si myslel, že už někoho spopelníme a oni mu tam pak ještě rostou nechty a vlasy. To je opravdu. Pak vždycky z toho popelu vyroste nehet a vás. To jediné tam zůstane. A teď opravdu. Ano. Opravdu, že za týden je ta škola, tak opravdovou zrůdnost. Ano. Člověk schodí za rok přibližně 2 kilogramy od padající kůže. No teda, fuj, vidíte, že ty zvířata podle mě byly 100x lepší než ty lidi. Možná 1000x. 1000x. Zase zítra, ahoj. Nazdar.